Takže čau, se mi dá, vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes se po trochu delší době podíváme opět na mluvící video, tentokrát to bude na téma FIFA a to na několik podceňovaných hráčů ve hře FIFA, tedy hráčů, kteří si podle mě zaslouží větší rating, než který právě teď ve FIFA mají. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Ještě na úvod bych chtěl říct, že sleduji hlavně Premier League, tak se prosím nedivte, že zde budou hlavní hráči z Premier League, jelikož bych nerad určoval nějaké hráče, které třeba ve skutečnosti tolik nesleduju. Takže děkuji, že to pochopíte a my jdeme na prvního hráče. Prvním hráčem, kterého tu mám, je hráč londýnského Arsenalu Aaron Ramsey. A to mě bylo do očí, už když jsem to viděl poprvé. Teďko neberme ohled na to, že jsem fanoušek Arsenalu, ale je prostě skoro nemožné dát Ramseymu, který loni hrál neskutečně 82 rating. Vím, že se Arsenalu nedařilo, ale Ramsey předváděl skvělé výkony a nejméně 84 rating by si zasloužil. Určitě bych mu zvedl alespoň o 2 passing a o 2 dribbling a nejméně o 3 pace. Jeho střely jsou několikrát fantastické a tak se divím, že mu jej dala jen 82. My se přineseme k dalšímu hráči z Premier League, tentokrát z Liverpoolu, CMko James Milner. Milner sice už má toho větším za sebou, ale i tak předvádí neskutečné výkony v dresu Liverpoolu a já si myslím, že by si zasloužil rating alespoň 83. Možná si říkáte, že přeháním, ale Milner předvádí neskutečné věci, což vám každý fanoušek Liverpoolu potvrdí. Jakož Milner je neskutečný jak dozadu, tak dopředu, kope skvělé penalty a já si myslím, že by si zasloužil zvýšit obranu, trošku sílu a taky přihrávky. Další hráč, který mě bodl do oka, už když jsem to viděl poprvé, byl určitě Eric Dier. Opět střední defenzivní záložník nebo střední obránce, který hrává v Tottenhamu, teď už poslední dobou nastupuje spíš na tom defenzivním záložníkovi, by si podle mě zasloužil mnohem lepší kartu. Dal bych mu 82 nebo 81 rating a zvedl bych mu rozhodně fyzickou sílu, defending a možná i trochu passing. Myslím si, že byť není rychlý, tak určitě ve slušnosti je mnohem použitelnější než ve FIFA, protože se jeho pace okolo 65 nedá prostě moc hrát, tak si myslím, že má na to, aby tu kartičku měl trochu lepší, protože to, co oni předváděl, to bylo velké. Mám tu dalšího hráče Arsenalu, tentokrát středního útočníka Alexandra Lacazette. Nebudu brát v potaz jeho výkony, který podá tuto sezónu, který jsou neskuteční, jelikož to jej nemohl dušit. Beru v potaz loňskou sezónu. Byl dlouho zraněný a dlouho nenastupoval a pak, když přišel do hry, tak dával neskutečný počet, nebo ne neskutečný, a dával hodně gólů za tu krátkou dobu, co odehrál. Myslím si, že si zasloužil udržet ten 85 rating. I mu však jeden rating sebrala, což si myslím, že je nefér. Každopádně Lakem ukázal svoji formu, když patří k nejlepším střelcům ligy a už má taky jednu uniformu kartu. Uvidíme, zase o winter upgradeu dočká třeba nějakého upgradeu na 85. Uvidíme. Další karta, kterou si pro mě zaslouží upgrade, je Marcos Alonso. Tento obránce z Chelsea ve FIFA není moc hledatelný kvůli pace, kterou má okolo 70, a tak lidi volí spíše třeba Kolašinace, který má sice malou pace, ale velkou fyziku, a nebo Robertsona, to je asi nejpoužívanější left back. Já si myslím, že Alonso by měl určitě dostat up na střely a na rychlost, jelikož on není zase tak pomalý, jak se to zdá, alespoň o ty 3, o 2. A na střely aspoň o 2, jakož ty střely přímáky má neskutečný a dává dost gólů a taky přihrávky vykonal ještě plus 2. Dalším hráčem v našem seznamu je asi největší hvězda Roberto Firmino. Firmino loni začínal s kartou 83, pak dostal up na 85, ale já si myslím, že by si zasloužil 87. Má 86 a myslím si, že za tu loňskou sezónu si určitě zasloužil vyšší kartu. U jeho karty bych zvýšil o 1 pace, o 2 shooting a jinak bych to asi nechal, možná bych mu ještě přidal 1 physical. Brání má vysoký, to má správně, jakož on fakt Liverpool hodně brání, možná bych mu ještě tak 2-3 bodíky přidal, ale to už není nutný. A myslím si, že on bude hodně používaná karta v této FIFA. Další karta, která si podle mě zasloužila upgrade, byl Wissam Ben Yedder, alespoň o 1 rating, takže 82 nebo 83. Byť jenom první půlka mu vlastně vyšla, tak pak proti Manchesteru dal třeba 2 důležité góly. Myslím si, že Ben Yedder by si zasloužil mírný up, třeba jenom o 1 na rychlost a o 2 na střelu. Sílu bych mu nechal, passing taky, možná dribbling plus 2 plus 1. Každopádně dal bych mu nejméně 82 rating, jelikož 81 je fakt málo.
Ale i tak je ta karta hodně používaná kvůli jeho pace a zakončení. Jako jedna z posledních karet je tady liverpoolský obránce Virgil van Dijk. Van Dijk má 85 rating, což není vůbec špatné, ale myslím, že tu 86 mohl dostat. Byť má občas výkyvy, že udělá velkou chybu, tak si myslím, že si ten up mírně zaslouží. Ale říkám, je to na EA, jak to rozhodne, ale mírný up na rychlost o 2, o 3, o 1. Pak bych mu dal trochu up na fyziku a na defending. Každopádně, pro mě teď říkám fyziku, já jsem zvyklý od slovenského youtubera fyziku, který furt říká fyzika, když dělal takový ty reakce na ty ratingy, takže takhle se omlouvám. No a posledním, nebo ne ještě úplně posledním, ale jedním z posledních hráčů je Čech, jménem Čech. Vím, že Čech nechytal vůbec špatně, ale dostat downgrade z 86 na 82 si určitě nezasloužil. 83 bych mu dal já osobně rating. Sice nehrál dobře, ale několikrát Arsenal podržel, takže podle mě bylo ideální dát mu 83 kartu. Samozřejmě bych mu o jedno přidal diving, o jedno handling a o dva bych mu ubral kicking, jelikož to, co předváděl letos s nohama, to nebylo vůbec dobré. A takže by to vlastně žádný téměř upgrade nebyl, ale trochu bych mu přece přidal. Dál tu mám takovou dvojici podceňovaných hráčů z Premier League, který podle mě se zaslouží trochu víc respektu. Prvním je více známý se to dvojice Joshua King, norský reprezentant, který má 78 rating a jak asi všichni víte, tak s ním hrál ve FIFA. Kdo neviděl video, kde ukazuju svůj tým a to v kartě, tam najdete právě Kinga. King má skvělou pace a poměrně slušný shooting, i tak bych mu dal však 80 rating, o dva víc, jelikož King si zaslouží. King, jak je předvádí poslední 3-2 roky výkony v Bournemouthu, si zaslouží alespoň tu 80. Shooting bych mu asi přidal o dva, pace možná o jednu maximálně a fyzickou sílu o dva. Takhle bych mu asi tu kartičku nechal, ještě bych mu přidal o dva dribbling a to bylo všechno v této kartě. Druhým hráčem je méně známý Glenn Murray, který působí v Brightonu. Tento borec je sice šíleně pomalý, nehratelný, ale i tak si myslím, že by si zasloužil alespoň 78 rating. Murray je hrozně podceňovaný, ale v Brightonu je vůdce, dá v hodně zápasech gól, patří k nejlepším hráčům Brightonu za úplnou sezónu a myslím si, že plus 2 pace, plus 2 shooting, no a plus 3 fyzika by mu určitě neuškodilo. Na závěr tu mám dva obránce. První je z Manchester City, je to John Stones, který dostal oproti loňskému roku plus 2 upgrade na 82 kartu. Já bych mu dal alespoň 83, možná i 84. Přidal bych mu určitě 2 pace, 2 physically a 2 dribblingy, jelikož občas ty dribblingy má fakt slušně. Já si myslím, že 2 dribblingy bych mu přidal, 2 physical, 1 defending a 1 pace. Myslím si, že to, co předvádí v Manchester City, je velké. No a pak bych mu dal ještě plus 3 na statistiky mimo tu hlavní schému těch 6 pojmů a to na hlavičky bych mu dal plus 3, jelikož on fakt v hlavičkových soubojích je docela dobrý často a je v tom hodně podceňovaný, takže bych mu dal ještě plus 3 hlavičky. No a posledním hráčem je Nacho Monreal, možná si říkáte Nacho, naprosto nepoužitelná karta, já říkám ano, ale určitě si myslím, že se zaslouží více respektu, dává dost gólů v Arsenalu a asistencí. Přidal bych mu 2 passing, 2 shooting, 2 pace, a 2 driblinky, to je jakoby plus 8, dá se říct, že to je hodně, ale já myslím, že on to zaslouží, ale obral bych mu jednu fyzik, jednu obranu, jelikož do obrany není zase tak dobrý. Každopádně střely i nahrávky má podle mě lepší, než mu FIFA dává a dal bych mu 82 rating. Takže jo, tohle bylo dnešní video o tom, jaký hráči jsou ve FIFA podceňovaný. Pokud máte názor na to, pokud máte nějaký jiný názor a chcete mi se dělit, tak mi napište dolů do komentářů, rád se ho tam přečtu. No a to by bylo pro tohle video všechno, já se s vámi loučím, v kartě máte všechny důležité odkazy a u dalšího videa čau.